Pro vás, kteří často pracujete v blízkosti elektrického proudu, tak máme v nabídce sklaminátovou nášlapnou plošinu. Tato plošina nabízí nášlapnou plochu o velikosti 60 na 60 cm, pracovní výšku 2,25 metrů. Ve složeném stavu má potom 18 cm a celková hmotnost 6,2 kg. Plošina potom nabízí nosnost 150 kg. Oproti jiným nášlapným plošinám se tato plošina liší samozřejmě svým materiálem, což je sklolaminát, ale taky tím, že je to vlastně 60 na 60, takže je to čtverec a není to obdélník. Takže práce z boku do boku sice úplně není tak dobrá, jak třeba na plošině AP25 nebo AP2030L, ale zase ta samotná pracovní plocha je potom mnohem větší. Často se tyto plošiny využívají i třeba v sektoru, kde je potřeba stát dlouho na jednom místě, vrtat nějaké díry třeba na klimatizace a tak dále. Tím, že je plošina vlastně 60 cm oproti třeba těm ostatním, které mají třeba 30, tak nášlap na tu samotnou plošinu je o něco pohodlnější. Samozřejmostí jsou potom velké gumové koncovky a samozacvakávací systém pro složení. Plošina se tady skládá tím, že se zmáčkne tady tlačítko, tím se složí jedna strana, otočí se, zmáčkne se druhé tlačítko, složí se druhá strana.